Dobrý den, v dnešním rozstřelu vítám známého ekonoma, profesora Kolumbijské univerzity v New Yorku, pana Jana Švejnara. Vítám vás u nás ve studiu. Děkuji za pozvání. Já bych jenom řekla, že pan Švejnar je taky zakladatelem Českého institutu CERGE a že fungujete vlastně nejenom v Americe, ale i v Česku, v Praze. Ano, a velice rád. Já začnu otázkou, která vrtá v hlavě všem lidem, kteří v poslední době poslouchají, jak se české ekonomice daří, jak šlape, jak máme krásný přebytek státního rozpočtu, snižujeme zadluženost, rostou mzdy, klesla nezaměstnanost. Všecko vypadá výborně. A přesto lidé, kteří vyrazí třeba do Německa nakoupit si, tak pořád jim není jasné, proč se máme o tolik hůř než Němci. Naše platy jsou vlastně pořád na třetině německých, když to přepočítáváme jenom kurzem. Jak je možné, že jsme za 27 let od sametové revoluce ty Němce nedohnali, když se nám tak daří? Ano, je to velmi dobrá otázka a opravdu je překvapující, že téměř po třech dekádách, jak správně ukazujete na to, že jsme Německo více nedohnali, protože zvláště v našem případě oproti třeba Polsku, Slovensku a řekněme jiným zemím, my jsme byli před druhou světovou válkou velmi vyvinutá ekonomika. I po druhé světové válce byla životní úroveň vyšší dokonce než Německu a Rakousku. A Německo, Rakousko velice rychle začalo dohánět Spojené státy během 30 let po druhé světové válce. Tam došlo k velké takzvané konvergenci, přiblížení. A tudíž v našem případě se dalo očekávat něco úplně obdobného. A je překvapující, že nejsme, řekněme, na 80% platů, což bych řekl, že je to něco, co by mělo být považováno za nějaké takové přibližně minimum i uvnitř ekonomik, jako třeba Spojené státy, mohou být regionální rozdíly, že 20%, ne 15-20%. Čili bych očekával, že bychom byli na 80-85%. To, že jsme někdy, jak říkáte, třetina, 40%, 50%, jak se to počítá, tak je to opravdu obrovský rozdíl. Čím to je způsobeno? Co se tady odehrává jiného, než třeba v tom Rakousku, které ano, jste zmiňoval? Tak je to trošku komplikované, ale jsou tam některé hlavní rysy. Tak první věc je, že ta naše ekonomika stále ještě podstatně nedohnala německou ekonomiku. Čili část toho je taková ta agregátní makroúroveň, kdybychom byli stejně výkonní jako německá ekonomika, tak ty platy v ekonomikách, které jsou výkonné, jsou vyšší. Tak to je jedna věc. Tam jsme si to zapřičinili do určité míry sami, a znamená vlády naše, které během posledních 30 let nedokázaly to tempo růstu dostat na vyšší úroveň. Byly tam dvě epizody recesí, které byly pouze u nás a ne v žádných sousedních zemích. Jedna přišla za Václava Klause ještě v roce 97, pak pokračovala 98-99, tam jsme opravdu ztratili 10-20% podle toho, jak se to počítá. No a potom jsme měli druhou recesi nedávno, po té velké recesi, kdy žádná z našich sousedních zemí neměla tu druhou recesi, Německo, Rakousko ji nemělo, ale ani Polsko a Slovensko. A zase bylo to vnitřní hospodářskou politikou. Takže to je do určité míry takový ten hlavní bod. To znamená, dá se to, co říkáte, zjednodušit do tvrzení, že vlastně za to naše trvávající opožďování za Německem a zbytkem západní Evropy mohou naše vlády? Ano, naše hospodářská politika, přesně tak. A do určité míry je to, myslím, i takový nedůraz nebo nedostatek sebevědomí. Já si pamatuju, že jsem v druhé polovině 90. let říkal, že naše ekonomika může růst 5%, tak se všichni smáli. No a potom na počátku tisíciletí rostla 5%. Jo? Takže to bylo vlastně to, že si lidé, kteří byli u vesla, nedůvěřovali, že jsou schopni tu ekonomiku dostat do tempa růstu, do konjunktury, která byla možná. V tomhle případě mluvíte spíš o malé sebedůvěře českých politiků, národohospodářů. Ano. Kdybyste měl mluvit o vlivu důvěry nebo správného postupu českých biznismenů a investorů, těm není co vyčítat. Tak podívejte se, já si myslím, že tady jsou další aspekty potom, když přejdeme tam. Jsou to biznismeni, podnikatelé samozřejmě, a v to počítáme i nadnárodní podniky z jiné provenience. Jsou to odbory, které jsou placeni za to, aby zvyšovali platy lidem.
Německem. A úplně stejně jako v Německu. Přesně tak. A Německo mělo silné odbory od druhé světové války a tam opravdu ty mzdy rostly, a v Rakousku taktéž, do velké míry tím, že došlo ke spolupráci, velké spolupráci mezi odbory a mezi zaměstnavateli. A vlastně ty výsledky pozitivní růstu německé ekonomiky, ten německý mirákl, ekonomický mirákl, vlastně byl přenesen do velké míry i mezi lidi, kteří pracují mezi zaměstnanci, a tudíž mzdy rostly. Ten despekt velké části české společnosti k odborům, který byl velice silný v 90. letech a řekla bych, že pořád přetrvává, to je ale jednoznačně reakce na negativní pohled dnešní na socialismus a všechno, co ho provázelo. Máte úplně pravdu, když si vezmete tu období komunismu, tak ty odbory vlastně hrály roli komunistické strany v podnicích. Jo, to byla převodní páka z politiky komunistické strany, a tudíž po revoluci samozřejmě všichni lidé, nebo ne všichni, ale mnoho, nebylo ochotno být v odborech, využívat je a tak dále. Myslíte si, že je to zase chyba českých odborových vůdců, že se nedokázali tady toho špatného image zbavit? Mohli oni dělat něco jiného? Je to subjektivní chyba, anebo je to prostě věc, s kterou české odborové hnutí nemohlo nic udělat? Ne, já si myslím, že mohli udělat víc, že mohli opravdu velice razantněji přejít na to, že jsou obhájci advokáti vlastně zaměstnanců, že se zaměřují na zvyšování jejich příjmů. A kdyby to byli razantně prosazovali, tak si myslím, že mohli uspět a platy by mohly být o něco vyšší, rozhodně. Když se ptáme biznismenů, třeba lidí, kteří jsou součástí nějakých nadnárodních společností, které mají fabriky v Německu, v Rakousku a u nás, anebo třeba v Polsku a na Slovensku, tak ty platové rozdíly vlastně za velmi obdobnou práci zdůvodňují tím, že je v Česku nízká produktivita práce. Jak tomu rozumět, když dneska v těch firmách vlastně lidé dělají velmi, velmi podobnou práci, jak rozumět tomu, že výrazně nižší platy mají lidé i v takových oborech, jako jsou lékaři, zdravotní sestry. To znamená v oborech, kde produktivita práce bude patrně srovnatelná, nebo nedovedu si představit, proč by čeští lékaři dělali méně. A navíc Češi jsou z různých statistik, to plyne, poměrně pilný národ. My trávíme v práci hodně času, na rozdíl od spousty západoevropských svých kolegů, kteří se vlastně mají lépe. Čím je způsobeno to, že Češi jsou v práci nevýkonní, a je to vůbec správný argument? Já myslím, že to není úplně správný argument. Samozřejmě najdeme určité podniky a tak dále, kde řekněme produktivita je nízká, ale jak se správně řekla, lidé jsou pilní, pracovití, takže tam je to spíš často způsobeno tím, že například nemají zařízení, strojní zařízení nebo prostě pracovní podmínky takové, manažerské podmínky nejsou, řekněme, splněny dostatečně. Takže ten výsledek je nižší produktivita, ale ve valné většině podniků a zaměstnání já si myslím, že ta produktivita je přibližně srovnatelná, někdy dokonce vyšší, a jestliže je nižší, tak není o tolik, jak je vyjádřeno v těch rozdílech platů. Čili tam si myslím, že to je částečný argument, který se dá použít v určitých případech, ale není to něco, s čím se dá vysvětlit celková výše nebo rozdíl v průměru příjmů, který je u nás a v Německu, potažmo v Rakousku. Řada vysvětlení se opírá taky o to, že říkají, že u nás je hlavně v průmyslu a ve výrobních oborech nešťastná struktura toho, co vyrábíme ve srovnání se Západem, že my tady děláme daleko větší podíl méně sofistikovaných výrobků, které potom, když odcházejí z té fabriky nebo odcházejí z Česka, tak jsou vlastně zaplaceny méně, než když se dopracují, dobalí někde na Západě do konečného výrobku a prodávají se s vyšší marží. Je tohle oprávněný argument, anebo to je taky jedna z těch iluzí, v kterých žijeme? Je to částečný argument. Vidíme i v západních ekonomikách, že v dodavatelských odvětvích, například dodávky do automobilového průmyslu, že tam jsou o něco nižší než v té automobilce samotné. A zase není to tak velký markantní rozdíl, aby všechno vysvětlil. Čili v tom smyslu bych řekl, ne, je to poptávka, nabídka, a jestliže dodáváme něco, po čem je poptávka, a to je ta situace, tak je to zase otázka dojednání té transferové ceny, za jakou cenu se ty součástky a tak dále dodávají. Takže já si myslím, že nakonec je to do velké míry otázka vyjednávání. Je to taky otázka, jak vláda nasadí mzdy ve státním sektoru, ve veřejném sektoru. Takže tam například by mohla být hospodářská politika typu, že chceme mít výkonnější státní službu,
bude tam méně zaměstnanců, ale budou lépe placeni, budou výkonnější. A často soukromý sektor nasazuje mzdy v porovnání se státním, s veřejným sektorem a nadnárodní firmy většinou platí o 15-20% víc než místní firmy, to je všude na světě a u nás ty studie poukazují, že to je obdobné. Současná sociálně demokratická vláda s podílem jejich koaličních partnerů za dobu své existence vlastně třikrát zvedala minimální mzdu na dnešních 11 000 korun a zvedala opakovaně a zvedá i platy v soukromé sféře. Je to podle vás uvědomění si té chyby a nějaké její dohánění, to znamená, je to tempo tohoto stimulu k růstu mezd dostatečné, nebo je naopak ještě slabé, a nebo naopak mají pravdu ti kritici vlády, kteří říkají, že je příliš rozhazovačná? No. Já myslím, že ta rozhazovačnost se musí posoudit z hlediska, kolik lidí a za jaké peníze. Takže není správné nabírat lidi a zvyšovat mzdy, jestliže tam není produktivní zaměstnání nebo možnost produktivního zaměstnání. Ale je co to, tím myslíte? Co jsem naznačil, je, že máte příklad státních správ, kde není státní správa přeplněná tolika lidmi, ale jsou velmi dobře placeni. Skandinávský model je jedním z těch modelů. Takže si myslím, že to by mohl být právě ten model, který by, já myslím, nám prospěl, mít velice výkonnou státní správu, ale tu, která není přeplněna lidmi, kteří mají nízkou produktivitu. No a potom, jelikož máme nízkou nezaměstnanost, tak to není problém ve smyslu, že lidé nemohou najít zaměstnání jinde. No a potom já myslím, že to začne zvedat platy všude a zvlášť u nás by to bylo možné, protože tím, že máme nízkou nezaměstnanost, tak vlastně podnikatelé, zaměstnavatelé pořád křičí, že je nedostatek zaměstnanců. No jeden způsob, jak teda vyvážit tuto poptávku, je tím, že se zvedne cena a cena práce je mzda. Je to jeden z nástrojů hospodářské politiky vlády, je tam mzdová politika. Vy říkáte, že hlavní vinu za to, že zaostáváme za západní Evropou, mají české vlády. Co ještě dalšího by měli dělat jinak, nebo jakým dalším způsobem by mohli našemu dohánění Německa v úvozovkách pomoct? Tak jak jsem říkal, tím, že by se zvýšila vůbec výkonnost ekonomiky, tak to je ten první den. A jak to udělat, ale co pro to může udělat vláda? No, tak tady je ta hospodářská politika typu například, kdybychom neměli ty dvě recese, které jsem zmínil, tak je naše úroveň a s tím teda i úroveň životní o takových 20-25% vyšší, než kterou máme. Takže to samo o sobě to způsobuje. Tohle asi ještě tedy bude stát za vysvětlení, co ty vlády udělali špatně, že ty recese vyvolaly nebo že tu druhou recesi prohloubily. Čili jaké tam byly chyby? Takže v tu poslední recesi, kterou jsme měli dávno, ta byla způsobená do určité míry omezením vládních výdajů. Ve chvíli, kdy bylo omezení soukromých výdajů, protože lidé přestali utrácet a podniky odkládaly investice. To bylo samo přivozeno takovou velkou mírou nejistoty, která jednak byla ve světě, ale u nás byla ještě zvětšena vládní politikou. Vzpomeňte si, co se tehdy odehrávalo. Byla otázka, bude druhý pilíř penzijní reformy, nebude. Kdo do něho bude moct vstoupit, kdo nebude. Jak bude daň z přidané hodnoty? Budou tři sazby, dvě sazby, co bude kam patřit. Vláda tehdy vyvolala tak velkou míru nejistoty, že lidé opravdu začali odkládat nákupy, podniky odkládaly investice. A jelikož export byl jediný tahoun ekonomiky tehdy, když vláda sama té snížila svoje výdaje, tak naše ekonomika šla do recese, kdy žádný ze sousedních států do recese nešel. To nebyl vnější vliv, to byl výsledek naší hospodářské politiky. No a v 90. letech si vzpomeňte, to byla situace, kdy docházelo k té velké transformaci, privatizaci a kdy se privatizovalo i za cenu toho, že banky poskytovaly úvěry bez jakéhokoliv jištění, nebyl vytvořen silný právní rámec, docházelo k různým přehmatům, no a v určité chvíli si banky začaly uvědomovat, že jim úvěry nejsou spláceny, přestali půjčovat nebo omezili množství půjček, no a v tu chvíli ta ekonomika šla do velké recese. A zase, byli jsme jediní v regionu, kteří to měli. Vlastně žádná sousední země tehdy tím neprocházela. Je tohle způsobené špatným fungováním českého politického systému, to, že se nedostanou k vládám lidé, kteří by dokázali tu hospodářskou politiku lépe vést, anebo je to prostě náhoda v
tom, že se v této chvíli, v těchto letech u nás na špici politiky prostě dostávají lidé určité kvality a s určitými handicapy. Je ten problém individuální u těch politiků, anebo je to problém v systému? Já si myslím, že když se to děje téměř 30 let, tak už to není náhoda a není to jenom jednotlivý vliv. Zvlášť vidíme, že země jako Polsko a Slovensko nás dohánějí, takže tam rozhodně v dlouhodobém kontextu ta hospodářská politika je úspěšnější, byla úspěšnější doposud. A i když oni též by chtěli být dál, než jsou, takže v tom smyslu je tam určitý celoregionální pojem, ale je to především, a myslím, u nás a dlouho je to dlouhodobý problém. Vidíte z toho nějakou cestu? Vidíte nevím, nakolik sledujete českou politickou scénu, ona je hodně rozdrobená, ale vidíte tady dneska myšlenkové proudy spojené s určitými politickými stranami nebo politickými hnutími, které by ve vás vzbuzovaly nějakou naději, že se ta smůla prolomí? Já si myslím, že to chce dlouhodobější, koncepčnější strategii, kterou zatím politické strany nebyly schopny prosadit nebo uskutečnit. A do určité míry právě ta rozdrobenost a politická, ten nesoulad se přenáší i do hospodářské politiky v tom takovém širším, větším slova smyslu. Pár příkladů. Vezměte si tu penzijní reformu, kde to je něco, co se musí dobře promyslet, musí to být přijato, je to dlouholetá věc, prostě desítky let by se to nemělo měnit. Tady byla spousta komisí, ať už byly u moci strany na levém, s levém části spektra, na pravé části spektra, promýšlelo se to, a pak když se zaváděl druhý pilíř, tak vlastně se zavedl jenom na určitou chvíli a pak byl zrušen. Jo. Srovnejme to s malou zemí, jako je Slovinsko, kde je velmi rušná vnitřní politika. Na kordy ty strany jsou opravdu proti sobě nevraživé. No a když jim šlo o to, aby docíli, že vstoupí do eurozóny, to si vytyčili jako cíl, tak složili zbraně, splnili všechny podmínky, vstoupili do eurozóny a pak se rozjel opět politický boj. Není příklad řešení penzijních reform trošičku takovým nepříkladem, neúplně šťastným, protože oni v tomhle směru tápou většina evropských zemí. Ten problém není vlastně nikde spolehlivě vyřešen. Pokud vím, tak v této chvíli nemá nikdo jistotu, že se mu podaří vyřešit demografický vývoj a zajistit, jakým způsobem se bude financovat život starých lidí, až už na něj nebude ta současná generace stačit vydělávat. Není tohle z vašeho pohledu, jestli říkáte, že to čeština dokážou vyřešit, není to trošku příliš přísné, oni se s tím neporadí ani jinde. Je to trošku přísné, ale tak jinde mají systémy, které už dlouhodobě byly zavedeny. My jsme zaváděli vlastně všechny země v regionu, tady zaváděli nový systém. A takže jinde jde o to, jak upravit existující systém, tak aby nekolidoval s tou demografickou vlnou. U nás šlo o to, jak zavést systém, nebo jde o to, jak zavést systém, který chceme mít dlouhodobě jako funkční a kde potom můžeme mírně upravovat ty parametry podle toho, jak se bude ta demografická vývoj, jak se ten demografický vývoj bude uvírat. Takže je to trošku rozdílné, ale máte pravdu, že ten problém jako takový existuje všude, ale dá se víceméně regulovat mírnými zásahy tam, kde už ten systém dlouho existuje. U nás je potřeba vlastně tu koncepci celkově vyřešit. Další nástroj, docela podle mého soudu významný, který má vláda a sousední vlády v ruce, jsou dotace a různé investiční pobídky, jimiž asi je teoreticky možné změnit strukturu české výroby a české ekonomiky. Jenom v průmyslu v tom posledním programovacím období do trhu a do výrobních firem nateklo nějakých 100 miliard korun. Je to podle vás částka, která by bývala mohla k lepšímu něco změnit? Zacházejí vlády, není to zase otázka jenom té poslední, ale zacházejí vlády obecně s tímto neopakovatelným přílivem peněz z Bruselu, který v dohledné době vlastně už skončí. Správně, neprošustrovali jsme tady šanci, která už se nikdy nezopakuje, k něčemu, co se mohlo spravit a nespravilo? Ano, je to obrovská příležitost a myslím, že ji nedostatečně využíváme v tom smyslu, že opravdu zkušenosti z celého světa ukazují, že je těžké pro vlády vybrat šampiony, kteří jsou opravdu dobří jako výrobci v soukromém sektoru, řekněme, že je mnohem lepší, že se vlády soustředí na infrastrukturu a vytvoření podmínek, které potom pro podnikatele jsou výhodné a umožňují rychlý vzrůst,
zvýšení produktivity a tak dále. Takže já myslím, že jsme opravdu tady zaspali ve smyslu, že jsme mohli vytvořit velice dobrý systém dálnic a všeobecně infrastrukturního vývoje, který by byl pak ohromně výhodný. A do infrastruktury bych dal i školství, vědu, výzkum, to znamená dostat tu naši zemi opravdu na špici, kde máme univerzity, které jsou špičkové, máme výzkumné laboratoře a tak dále, které jsou na špici. No a s přílivem zahraničního kapitálu se snažit vyjednat, že tento kapitál bude i zde mít vývojové, rozvojová centra a že to nebude jenom výroba samotná, ale též výzkum a věda. Zajímal by mě váš názor ještě na jednu věc. U nás se teď hodně diskutuje o tom, jestli by problém s obrovským nedostatkem pracovních sil v českých firmách mohl vyřešit větší dovoz, řekněme, gastarbeiterů nebo dělníků z cizích zemí. Odbory tomu brání, protože mají právě obavu, že by to mohlo zpomalit růst českých mest, protože ti lidé, kteří přicházejí třeba z východu, tak jsou ochotni dělat za daleko menší peníze než Češi. Co vy byste radil? Dovážet ve větší míře cizince, anebo naopak udržet ty bloky a snažit se zachovat určitý izolacionismus, co se týče pohybu pracovní síly? Ne, já myslím, že to je otázka jako rozumného vývoje ve smyslu, že zase vidíme země, které jsou bohaté, kde jsou vysoké příjmy, ať už je to Švýcarsko, ať už jsou to Spojené státy nebo jiné země, že mají příliv pracovních sil, ale většinou to vyřešili tak, že vlastně jsou to lidé, kteří vypomáhají tam, kde není dostatek místních pracovníků. A ve středně dlouhodobém horizontu jsou to země, které vlastně přesunuly své občany do pozic s vysokou přidanou hodnotou, to znamená základě vzdělání a tak dále. A ti gastarbeiteri vlastně vykonávají práce, které místní obyvatelstvo už nechce vykonávat a přitom jsou velmi důležité. Takže to já myslím, že je ten princip, který by se měl prosazovat, který by fungoval. A samozřejmě i pro špičkové specialisty je dobré mít otevřené dveře, protože jsou to lidé, kteří zase zvyšují výkonnost místních podniků, místních obyvatel, takže tam je ta komplementarita velice silná taktéž. Blíží se volby, kandidáti a politické strany, které mají ambici chopit se ekonomického vesla v téhleté zemi, tak začínají přicházet, jsou známy tedy jejich koncepce a jejich myšlenky. Když se podíváte, jaké máme do budoucna možnosti a šance, je naděje, že se to naše zaostávání za zbytkem Evropy v dohledné době změní, anebo vidíte budoucnost spíš pesimisticky? Já jsem optimista, takže si myslím, že opravdu bychom měli pokračovat dál, že by to mělo být období, kdy bude velká konjunktura, ale bude potřeba, aby opravdu ta koncepce byla sladěná, aby tam byla širší taková, bych řekl, strategie, než jenom jednotlivé zásahy do hospodářské politiky, což je to, co se víceméně děje a není dostačující. Může nám pomoci nebo nám naopak zbrzdit to, co se odehrává v Bruselu na úrovni Evropské unie, která se hledá, letos je volební rok nejenom u nás, ale i v dalších důležitých evropských zemích, které dávají tón do značné míry, kam se evropská politika bude ubírat. Čili je ta budoucnost čistě jenom v našich rukách, anebo jsme do velké míry závislí na tom, co se odehrává i v Evropě? Jsme do velké míry závislí. Spolu se Slovenskem jsme jednou z nejotevřenějších ekonomik v Evropě a tudíž náš trh vlastně je celoevropský trh, samozřejmě do velké míry Německo, ale je to Evropská unie jako taková, tudíž hodně bude záviset na tom, kterým směrem se Evropská unie bude vyvíjet, ubírat a samozřejmě extrémní šoky typu, že by další země vystupovaly z Evropské unie nebo že by nastaly ochranářské tendence, které by znemožnily přístup našeho zboží a služeb na tyto trhy, to by pro nás mělo nedozírné negativní následky. A proto zdůrazňuju, že je důležité, abychom jako země byli velmi aktivní, agilní na úrovni celoevropské. Nejsme malá země, jsme středně velká země, čili můžeme mít vliv. A jestliže bychom měli schopnou diplomaci, která vytvoří koalice, které působí směrem, který je pro nás prospěšný, tak bychom měli ovlivnit Evropu, aby šla tím směrem, který je pro nás důležitý, to znamená otevřené trhy, investice dál k nám. A spolu s vnitřní politikou vůči těmto investicím a tak dále bychom měli docílit podstatného
vzrůstu životní úrovně a musíme zamezit tomu, aby se zpřetrhaly vlastně ty otevřené vazby, které Evropa nyní má, protože víme z 30. let, nejlepší příklad, 30. leta minulého století, když začaly omezovat země možnost volného obchodu a pohybu sil, tak se životní úroveň zřítila na velmi nízkou úroveň. Po té éře prudkého rozvoje globalizace to teď vypadá, že by naopak ve světě řada izolacionistických tendencí mohla sílit. Vy to důvěrně znáte ze země, kde žijete, ze Spojených států, kde to vypadá na výrazné změny v zahraničně politické a zahraničně ekonomické orientaci s nástupem Donalda Trumpa. Jak vidíte vývoj v Americe a jaký podle vás bude mít dopad právě na ten vývoj v Evropě a u nás? No, je to nebezpečná situace, protože Donald Trump v mnohem je nepředvídatelný, což je samo o sobě problém, protože je velká míra nejistoty. Ale tam, kde je předvídatelný, naznačuje, že bude mít právě ty ochranářské a izolacionistické tendence. Takže to, kdyby opravdu se stalo, a není jasné, že k tomu dojde, ale kdyby se to stalo, tak to může vyvolat potom samozřejmě ochranářská opatření ze strany jiných zemí. No a to, kdyby se rozšířilo a stala se z toho vlastně obchodní válka celosvětová, nebo řekněme dostatečně velká, tak to bude mít negativní dopad na Evropu a skrz Evropu samozřejmě na nás. Takže tady, já myslím, nastupuje ještě celá řada otázek, které budou zodpovězeny během příštího roku tím, jak se Spojené státy budou chovat. No a víme, že Spojené státy nebo někteří v administrativě Donalda Trumpa mají i negativní smýšlení vůči Evropské unii. Zdůrazňují, že národní státy by měla být ta jednotka, která je důležitá, ne Evropská unie. Takže v tom smyslu je zde nebezpečí a je zde velká míra nejistoty. On ale na ten další vývoj určitě bude mít vliv nejenom americký prezident a jeho nová administrativa, ale i celkový zájem silných vlivných amerických firm a amerického kapitálu. A ten je jaký? Ten je stále, bych řekl, globální a orientovaný na globalizaci. Ten si je vědomý, že jsou obrovské výhody, které plynou z možnosti působit po celém světě. A takže tam to bude umírňovat ty tendence, které jsem zmiňoval, a možná je úplně teda zničí a bude dál pokračovat ta globalizace. Ten problém, který máme, je, že globalizace zvýšila výkonnost celosvětové ekonomiky a v mnohých zemích došlo ke zvýšení životní úrovně. Čína je to dobrým příkladem. Čili zvlášť v zemích, které jsou poměrně chudé. Kde to nemělo pozitivní dopad, je na střední vrstvy a nižší střední vrstvy ve vyspělých ekonomikách a z toho důvodu vidíme nástup Donalda Trumpa ve Spojených státech. No a samozřejmě podpora více populistických extrémních hnutí v Evropě. Pocit střední vrstvy v Americe, který vynesl na výsluní Donalda Trumpa, který vynáší na výsluní i různé, říká se tomu populističtí politici, ale jsou to lidé, kteří posilují právě izolacionistické tendence, zdůrazňují národovectví. To je vlastně to, o čem mluvíme i v Česku. Mluvíte o tom, že v Americe je nespokojená střední vrstva s tím, jak se má. Pokud si tady říkáme, že Češi jsou nespokojení s tím, jak nedohánějí Německo, je to vlastně úplně identická situace, není? Přesně tak. A jak říkám, je to ten výsledek, který vlastně znamená, že lidé, kteří nemají špičkové vzdělání nebo specializaci, která je na trhu žádaná, tak jejich mzdy vlastně jsou ovlivňovány nízkými mzdami z rozvojových zemí, jako je Čína a dalších, Vietnamu a tak dále. Čili v tom smyslu opravdu ta hospodářská politika, vládní politika, sociální a hospodářská by měla zdůrazňovat kvalitní vzdělání velké části, ne-li všeho, jako obyvatelstva, a tím i přechod na typ výroby, který má v sobě vysokou přidanou hodnotu, a přidaná hodnota je vlastně HDP země, to znamená to, co ta země vyrobí. Mluvíte o tom, že politici mají vůči občanům velký dluh. Vy sám máte, pane profesore, chuť do české politiky vstoupit? Ptám se samozřejmě proto, že už jste jednou kandidoval na prezidenta a stále není jasné, jestli to hodláte udělat i ve volbách, které budou v příštím roce. Tak já zde trávím podstatnou část svého času, jak říkáte, učím na Kolumbijské univerzitě, ale tady jsem spolu založil s kolegy CERGE, což je instituce, která vzdělává novou generaci ekonomů.
působil jsem jako zakladající ředitel Národohospodářského ústavu Akademie věd a stále jsem zde jako pracovník, takže to sleduji velice, velice pečlivě a snažím se ovlivnit samozřejmě tím, že přijdu do studia k vám a i na hospodářskou politiku, jestli vstoupit přímějiš nebo ne, zatím se tím přímo nezabývám, ale myslím si, že je důležité, aby opravdu lidé, kteří mají co říct a kteří mohou ovlivnit hospodářskou politiku a samozřejmě i jiné aspekty vládní politiky, tak aby se angažovali. To já myslím, že je velmi důležité. Říkáte, že se tím zatím nezabýváte. Chápu, že se nezabýváte tím, jestli budete nebo nebudete kandidovat na příštího prezidenta, ale v sobě uvnitř musíte mít přece jasno, jestli byste k tomu měl chuť nebo ne. Podívejte se, já si myslím, že to člověk musí vidět následovně. Je velkou ctí být kandidátem, po případě stát se prezidentem České republiky a každý by to tak, myslím, měl vidět, já to tak vidím a tudíž to beru vážně, jsem vnitřně přesvědčen, že je potřeba, abych dělal to, co můžu, jak nejlépe prostě prospět zemi a jestli by to znamenalo kandidovat, tak jsem prokázal, že jsem schopen a ochoten to učinit, ale jsou též období, kdy to nedává smysl, čili v tom smyslu, jako člověk si to musí dobře rozmyslet a potom teprve se rozhodnout, zda bude kandidovat nebo ne. Děkuji vám. Přátelé, to byl ekonom a jak jsme viděli z těch posledních odpovědí, taky diplomat, profesor Jan Švejnar. Děkuji vám. Děkuji za pozvání. Naschledanou a těším se u příštího rozstřelu.